Charles de Coster, Till Ulenspiegel. Část 12. Ulenspiegel a Lam jeli cestou do Chentu a dorazili zasítání do Lokeren. Daleko široko byla země samá mlha a rosa. Bílé, chladné páry ležely na lukách. Právě jeli podle kovárny. Ulenspiegel zatrilkoval jako skřivan pták svobody. I hned se ve dveřích kovárny zjevila hlava s poletujícími bílými vlasy a slabý hlas napodobil bojovný kohoutí zpěv. Ulenšpígl řekl Lamovi. To je kovář Vastelé. Vedne ková lopaty, motiky a rádla a robí ze žhavého železa pěkné mříže na kostelní kůry. Ale v noci hotový zbraně pro vojáky svobody. Neskrásnil při tom dvojím řemesle je bledý jako strašidlo, kouká jako proklatec a je tak hubený, že mu kosti lezou z kůže. Jistě dnes dělal celou noc a nezamouřil ok. Vejděte, řekl kovář Vastele, a osly doveďte na louku za domem. Olenšpígl a Lam dovedli osly na louku a vešli do kovář. Kovář odnesl do sklepa meče a hroty oštěpů, které v noci zhotovil, a připravil denní práci pro své tovary. Zadíval se vyhaslýma očima na Ulenšpígla a řekl, co mi neseš od mlčenlivého? Ulenšpígl odpověděl. Princ byl se svým vojskem zahnán z nizozemska. Tím je vina hanebnost jeho žoldáků. Křičeli, peníze, peníze, místo, aby se byli. Odtáhl do Francie s věrnými vojáky, se svým bratrem hlavětem Ludvíkem a své vodou Cvajbrikenským, aby přispěli králi Varskému a Igenotu. Odtamtud se dal do Německa, do Dillenburku. Je tam u něho mnoho uprchlíků z Nizozemska. Máš tam poslat zbraně a sebrané peníze a my zatím budeme na moři dělat dílo svobodných mužů. Udělám, co mám, řekl kovář Vastelé. Mám zbraně a devět tisíc zlatých, ale nepřijeli jste na oslech? Přijeli a neslyšeli jste cestou o třech kazatelích, kteří byli zabiti, oloupeni a vhozeni do díry ve skalách u mázy? Slyšeli, řekl Ulen Spígl. Byli to Vévodovi špehové, najati vrahové, měli prince zavraždit. My dva, Lam a já, jsme jim pomohli ode všech starostí. Máme jejich peníze a průkazy. Vezmeme z těch peněz, kolik potřebujeme na cestu. Ostatek je vývodů. a Ulenšpígl rozeběl svůj kabátec a také lamův a vyněl listiny a pergamen. Kovář Vastelé si je přečetl a řekl, jsou v nich válečné plány a jiné úklady. Pošlu je princovi a vzkážu mu, že jeho věrní tuláci Ulenšpígl a Lame Gödzak mu zachránili život. A ty vaše osly prodáme, aby vás po nich Nepoznat. se ptal, zda namurští končele za nimi už poslali pochopy. Kovář řekl: Povím vám, co vím. Nedávno ke mně přišel jeden namurský kovář, je to statečný protestant. Tomu řekl sluha Končelské komory, že páni se už radili a že si zavolali hospodského, který bydlí v Končině, kde se stala ta vražda. Ptali se ho, viděli někoho podezřelého. Hospodský řekl, Viděl jsem selky a sedláky na oslech. Jedni zůstali v sedle a těm jsem donesl pítí před hospodu. Jiní vešli do mého domu a pili muži pivo, ženy a dívky medovinu. Viděl jsem taky dva statné sedláky. Říkali, že zkrátí prince Orenského ohlavu. A při těchto slovech hospodský zahvízdl, jako když nůž projede hrdlem. Řekl prý dále, ještě bych něco věděl o ocelovém větru ale to vám řeknu v tajnosti. Já smím, řekl jim to a oni ho propustili. Od té doby radové soudu jistě dali rozkazy. Hospodský řekl, že viděl jen sedláky a selky na oslech. To znamená, že si teď vezmou na mušku každého, kdo jede na uslu. A princ vás potřebuje, hoši? Prodej osly, řekl Olen Špígl. A co za ně utržíš, utržíš, to si ponech pro prince. A tak se i stalo. A teď, řekl kovář, je třeba, aby každý z vás měl nějaké řemeslo, ale musí to být řemeslo svobodné, ne nějaké cechovní. Dovedeš dělat ptačí klece a myší pasti? Když jsem je dělal, řekl Ulen Špígl. A ty? Ptal se kovář Lama. Já? Budu prodávat koláčky. Pojďte se mnou. Přichystal jsem už klece a pasti také nářadí a měděný drát na vyspravování starých a zhotovování nových. Přinesl mi to jeden z mých zvědů. To je pro tebe, Ulen Spígle. Pro tebe, Lame. Mám tady kamínka a měch. Dám ti taky ještě mléko, máslo a olej, abys mohl péci koláčky na másle a koláčky na olej. Vždyť on je všechny sní, řekl Ulen Spígle. A kdy začneme s, tě s těmi koláčky, ptal se Lame zvědavě. Kovář odpověděl. Noc nebo dvě, mi budete pomáhat. Nestačím sám na tu svou práci. Mám hlad? řekl Lam. Dostane se u tebe taky něco k snědku? Chleba a sír, řekl kovář. A máslo žádné? ptal se Lam. Máslo žádné, řekl kovář. Máš pivo nebo víno? ptal se Uren Špígl. Nepijí nic takového, řekl kovář. Ale pro vás dojdu vedle k pelikánu a přinusu, co si přejete. Buď to hodný, řekl A přines nám taky šunku. Přinesu, co si přejete, řekl kovář a změřil si pohodlivě jedlíka Lama. Ale přinesl ležáka šunku. A Lame jedl za pět a řekl, kdy začneme dělat? Dnes v noci, řekl kovář. Ale jen zůstaň v kovárně a neboj se mých tovarišů. To jsou správní protestanti, jako ty. To jsem rád, řekl Po Poklechání, když dveře kovárny byly uzavřeny, přikázal kovář, aby Ulenšpígl a Lam přinesli ze sklepa dodílný těžký náklad zbraní. Tak tedy, řekl, tady máme 20 pušek na správku, třicet oštěpových hrotů na broušení a olovo. Z toho ulejeme patnáct kulí. Pomůžete mi. Pravou i levou, řekl Ulen Špígl. Škoda, že nemám čtyři ruce na tu práci. Pomůže nám tady lám, ten má taky přece dvě ruce, řekl kovář. To mám, řekl naříkavě lam. Neboť samým jídlem a pitím na něho šla ospalost. Budeš lít olovo? Budu lít olovo, řekl. Lám. A tak lám tavil olovo a lil koule a zlostně pokukoval pokovář. Nejraději by mu to tekuté olovo vychrstl na hlavu. Ale krotil se. O půlnoci však ho přemohla únava i zlost. A zatímco kovář a ulenšpígl trpělivě leštili hlavně pušky a oštěpové hroty, promlouval lam ke kovář. Je to hrůza, jak si hubený, bledý a bídný a týráš a ničíš si tělo, protože jako blázen věříš v upřímnost knížat a velkých pánů. Jako bys brachu nevěděl, že naší duši je třeba mnohých věcí, aby mohla dýchat, totiž bobů, masa, piva, vína, šonky, jelit a klidu. Ty však žiješ o vodě a chlebu a nespíš a ponocuješ do rána. Kde jsi nakoupil takovou výřečnost? Tá se ho Ulen Špígl. Neví, co mluví, řekl Kovář smutně. Ale Lames se rozlobil a spustil. Však se vyznám líp než ty. Říkám ti, že jsme blázni. Já, ty a Ulen Špígl. Když si týráme oči pro všechny ty prince a náramné pány, ti by se popadali smíchy, kdyby viděli, jak se dřeme a jak se okrádáme o spaní jen abychom jim strojili zbraně a lili koule. A oni si bumbají francouzské vínečko ze zlatých pohárů a papají německé kapouny z anglických cínových mis a houvit bají, když jejich nepřátelé nám kosami usekávají nohy a házejí nás jam jako zdechliny. Ti páni nejsou ani reformovaní, ani kalvinisté, ani luteráni, ani katolíci. Jsou to jeden jako druhý pochybovači a nevěrci. Kupují a podrobují si knížectví, promarňují statky mnižské, opatské a klášterní. Mají co hrdoráčí, pijí ze zlatých pohárů na své zdravíčko a naši hloupost a naše oslovství a páchají ti, kováři před nosem, všech sedm smrtelných hříchů před tím tvým nosem, který je jako Lund samým nadšením. Jen se podívej na pole a luka, jen se podívej na sklizně, zahrady a sady a dobytek a zlato, jen se podívej na zvěř v lesích a ptactvo nebeské, na droboučké kvíčaly, křehonké křepeličky, kančí hlavu, srnčí kýtu. Všechno je jejich. Honba, rybolov, země, moře, všechno. A ty, žiješ o vodě a chlebu a my se tady za ně dřeme na smrt a nespíme a nejíme a nepijeme. A až bude po nás, kopnou do našich zdechlin a řeknou našim matkám, dej nám dalšího syna, z toho dřívějšího pro nás už nic nekouká. Ulenšpíkl se smál. Lam s nevolí zdmíchal ohníček na kovářském krbu, ale kovář pravil mírným hlasem. Mluvíš lehkovážně. Já nežijí pro šunku, pivo a kvíčaly, ale pro vítězství svobody a pravé víry. Náš princ svobody stejně tak obětuje statek a majetek, klid a štěstí, jen aby vyhnal katy a hrůzovládu v Nizozemsku. Číň jak on a snaž se zhubnout. Nikoli v břichem se zachraňují národy, ale odvahou a statečností a trpělivým snášením lopoty až do smrti. A teď? Teď si ji lehnout, ji si tak ospalí. Ale Lam nechtěl, neboť se styděl. A leštili zbraně a lili koule až do rána. A tak to dělali tři dny. Potom se v noci vydali do chentu. Cestou prodávali klece, pasti a koláč. Zastavili se v mlínském městečku Mojlistéde, jež svítí červenými střechami dohodli se, že každý půjde sám a že se večer před krkáním sejdou v hospodě u Labutě. Lamovi se zalíbila jeho nová živnost, když chodil kenskými ulicemi a prodával koláčky na oleji. Hledal svou ženu, vypil mnohý más a jedl bez ustání. píl odevzdal psaní prince Orenského Jakubu Skelapovi, licenciátu lékařství, pak Livienu Sametovi, Krejšíři, Janu Wulfslegrovi, Barvíři Kornovi a cihláři Janus Róze. A oni mu dali peníze, které naschromáždili pro prince a řekli mu, aby počkal několik dní v Chentu a okolí, že mu pak dají ještě ví. Všichni ti muži počase byli pověšeni pro kacíř a jejich těla byla zakopána pod šivenicí před Brukskou brán. Kapitola 23. Ulenšpígl chodil v Chentu k Jakubu Skelapovi, Livenu Smetovi a Janu Wulfslegerovi, od nich se dovídal zprávy o zdaru i nezdaru mlčenlivého. A pokaždé, když se Ulenšpígl od nich vrátil, ptal se ho holám, co neseš nového? Ach, řekl Ulenšpígl, mlčenlivý, jeho bratr Ludvík a ostatní vůdcové a francouzi chtěli vtrhnout hluboko do Francie a přidat se k princi z tak by byli zachránili ubohou belgickou zemi a svobodu víry. Bůh tomu nechtěl. Německá jízda a landsknechti se nechtěli dát na pochod a říkali, že složili vojenskou a polní přísahu proti vévodovi Salby a ne proti Francii. Marně je mlčenlivý zapřísahal, aby konali svou povinnost. I nezbylo mu, než aby je k krajem šampaňským a lotrinským dovedl do Štrasburku a oni se o vrátili do Německa. Všechno je teď zhacenou tou, tou landsknechou umíněností. Král francouzský nechce dát princi peníze, které mu slíbil smlouvou. Královna anglická byla by poslala peníze, aby získala zpátky mé město Kalé a v úkolní kraj. Ale její psaní zachytil kardinál Lotrinský a ten jej padělal tak, Jakoby královna nechtěla pomoci. Tak se to krásné vojsko a naše naděje rozplývá jako noční sen při kuropění. Ale Bůh je s námi. A selželi nám země, osvědčí se nám moře. Ať žijí gézové. Měli tam ještě divoké krčemní dobrodružství a jen o vlásek unikli pochop. Potom táhli dál. Když putovali krajem u Petegemu, řekl nám, jsem už napůl usmažen, pojďme do chládku. Tak pojďme, řekl Ulen Špígl. Posadili se v lese do trávy a viděli, jak se mimo žene stádo jelenu. Teď dávej pozor, lame, řekl Ulen Spiegel a nabíjel svou německou pušku. Vidíš ty náramné osmnástaráky a ty mladé špičáky, jejich panoše? Vracej se do pelechu. Zatoč kolečkem na pušce jako já. Pal! Hele, starý jelen je raněn a jeden špičák ji dostal do stehna. Za ním! Poženeme ho, až padne. Za mnou, lame, skoč a leď! Vyda blázna, řekl Žene se za jeleny. Jen tak nelítej, však ti pán Bůh nedal křídla. Co myslíš, že jsem na nohy jako ty? Potím se, synáčku, potím se a hned se svalím a dopadne-li tě hajný, budeš se houpat na šibeničce. Jeleni, no to jsou věc královská. Jen ať si utíkají, nedohoníš je. Pojď, řekl špíl. Slyšíš, jak jeho parohy lámou větve? Letí jako vítr. Vidíš, co je na zemi všude větví a listí? Tak. A teď má ještě jednu kulku ve stehně. Říkám ti, toho jelinka spapáme. Však ještě není na pekáči, řekl Nech tu ubohou udíkat. Bože, to je horko? Padnu a už nevstanu. Najednou se v lese odevšad zahemžilo rozedranými a ozbrojenými muži. Jejich psi štěkali a pádili postupy jelenu. Čtyři muži s divými tvářemi obklopili Lama a špígla a dovedli je na mítinu v houštině. Tam uviděli ležení. Byli v něm ženy a děti a četní muži ozbrojený meči, luky, puškami, oštěpy, kopími i jezdeckými pistolem. Když je u uviděl, řekl jim, jste raubíři či lesní bratři? Jsme lesní bratři, odpověděl stařec, který seděl u ohně a smažil na pánvi nějaké ptáky. Ale kdo jsi ty? Špígl odpověděl. Jsem z krásné země Flanderské. Jsem malíř, sedlák, šlechtic, řezbář, všechno dohromady. A putuji po světě a chválím, co je dobré a pěkné a smějí se hlouposti z plna hrdla. Když jsi tedy poznal tolik zemí, řekl stařec, umíš vyslovit slova shield and variant, štít a přítel, tak, jak je vyslovují chenčtí? Nenilžeš A když říkáš, že jsi vlám, a umřeš. Urenšpígl vyslovil ta svola, slova a řekl Shield and read. A ty tloušíku, zeptal se stařec Lama, co robíš ty? Lam pověděl. Žiju a tyju. A mám se dobře ze svých statků, pozemků, dvorců a důchodů. Hledám svou ženu a chodím všude se svým přítelem u Když jsi tak cestovalý, řekl stařec, jistě víš, jak se v Limburku říká lidem z Vjertu. To nevím, odpověděl Lam, ale nemohl byste mi povědět jméno Lotra, který mi vypudil ženu z domu? Stařec se obrátil na Ulenšpígla. A ty víš, jak se říká v Limburgu Vérckým? Ulenšpígl odpověděl. Říká se jim Rocksteckers, zaklínači rejnochů. Jednou tam spadl rybář, rybáři z káry živý rejnok a skákal jako divý. Viděli to báby a mysleli si, že to je sám ďábel. A řekli, půjdeme k faráři, on ho zažehná. Farář ho zažehnal. Pak si ho odnesl a upekl si ho na počest vérckým, aby tak pán Bůh naložil s krvavým králem. Les se rozléhal psím štěkotem. Ozbrojení muži běželi houštím a křičeli, aby vyplašili zvěd. To je ten jelen ten špičák, jenž jsem postřelil řekl Ulen Špígl. Sníme je, řekl stařec. Ale pověz, jak v Limburku říkají Eindhovenským? Říkají jim pinemakers, závoráři, odpověděl Ulen Špígl. Jednou jim před městskou branou přitáhl nepřítel a oni ji zandali mrkví. Husy se zobáky pustili do mrkve, sežrali ji a nepřítel vnikl do Eindhoven ale závory žářů, do kterých chtějí zavřít svobodu víry, budou rozklofány zobáky ze železa. Buchli s námi. Kdo proti nám, odpověděl stařec, Ulenčpík řekl. Psí štěkot, řev lidí a praskot větví. Je to nečas v tom lese. Je to dobré masíčko, to jelení? Ptá se lám. Honci to teď nabírají k nám, řekl Ulenčpík Lamovi. Psi už jsou docela blízoučko. Kysi sváter, jelen, leďte, jelen. Dej pozor, synáčku, fuj. Ten nezdará jelen převlhl jméno přítele tloušíka rovnou do pány a pánviček. Kotlů, hrnců a kusu masa. A ženy a dívky utíkají a jsou bez sebe strachy. Teče ti krev, synáčku? Ty se směješ, darebáku, řekl Ano, teče mi. Ta potvora mi věla parohy do sedací části. Tady, podívej se. Kalhoty mám nad maso taky a to krásné papáničko se válí po zemi. By krvácím, tak zle mi teče krev. Buď rád, řekl Ulen Špígl, ten jelínek ti pustil žilou, aby tě neranila mrtvice. Stej se, ty lotře nešlechetná, řekl vám. Ale ne, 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 už s tebou nepůjdu. Jak můžeš být takový neci tak svému věrni, věrničkovi důvěrnému? Ale lame, vždyť je to jenom šrám. Dej si na to koláček, to bude nejlepší náplast. Ale víš, jak říkají lovaňským? No to jistě nevíš. Tak ti to povím, abys přestal brečet. Říkají jim Kelins střelci krav. Oni totiž jednou stříleli na krávy, mysleli, že jde nepřítel a zatím šli jen krávy. My zase střílíme na španělské kozly. Jejich maso sice páchne, ale kůže se dobře hodí na bubny. A víš ty, jak se říká tieneckým? Víš to? Taky ne. Mají přídomek kachny, kvekars. Neboť u nich svetí v hlavním chrámu o svatodušním pondělí kachna z na oltář. A to je ten jejich duch svatý. Přiroš si na ráno horký koláče. Vydá, ty ani můk. A jen sbíráš všechno, co překotil ten jelen. Kotlíky jí s masem. Jsi to ale hrdina kotelný. Už rozděláváš zase ohýnek. Stavíš polívkový kotel na třínožku a horlivě se ujímáš vaření. Víš ty, jaké čtyři zázraky mají v lovani? Nevíš? No tak ti to povím. Za prvé tam živí chodí pod neboštíky neboť kostel zlatého Michala je dole u městské brány. A tak tedy mají hřbitov nahoře na Valech. Za druhé mají zvony jinde než ve věži, jak je vidět na jejich kostele zlatého Jakuba. Malý zvon se jim už nevešel do věže. Jen velký. A tak tedy pověsili malý zvon venku. A za třetí mají oltář jinde než v kostele. To proto, že se průčelí svatého kostela podobá oltáři. Za čtvrté mají věž bez řebíku, neboť hrod kostela svaté Gertrudy je z kamene místo ze dřeva. A kameny se přece nezbíjejí řebíky. Výjima srdce krvavého krále. A to srdce bych nejraději přibyl na velkou bránu bruselskou. Ale ty nedáváš pozor, lamé. A pořád jen okoušíš omáč. Víš, proč se Dendermockým říká Vierpanen? Zahřívadla? Přenocoval tam jednou v zimě jeden mladý princ v hospodě. U znaku, ta hospoda se jmenovala U znaku Flanderského. A hospodský nevěděl, jak prostě radla, neboť neměl zahřívadlo. I položil se do postele sám, aby jí princi zahřál. Ale princ přišel dřív, než hospodský čekal i utíkal hospodsky jako blázen z princevy postele. Dej Bůh, aby Filipa dali do žhavého železa a udělali z něho zahřívadlo pro postýlku satanášovu. Dej mi pokoj, řekl vám. Houby se starám o tvou věž bez řebíku a ty postatníkámi. Já tady mám starost s somáčkou. Jen hezky pozor, řekl Venšpígl. No? Psi štěkají, teď vidí. A teď laholí roh. Pozor na jelena! Vydá, už utíkáš! A zas hlahorý roh. To je halali. Už mají jelena, řekl stařec. Vrať se lame! Vrať se k vaření, už je po jelenu. To bude dobrota, řekl Jistě mě pozvete na za tu práci, kterou tu s vámi mám. Ta omáčka na křepelkách bude zdárná, i když tochu trochu křupá. Ale to jen proto, že mi páne spadla do písku, když mě ten děsovský jelen nabral na parohy. Ale to se nebojíte a jiných? Je nás mnoho, řekl stařec. Mají z nás strach a nechávají nás na pokoji. A stejně pochopové a rychtáři. Lidé v posadách nás mají rádi, protože jim neubližuje. Budeme mít ještě chvíli pokoj, dokud nás neobklíčí španělské vojsko. Pak všichni, staří, mladí, ženy, dívky a děti, draze prodáme svůj život a raději se navzájem povraždíme, než abychom se dali mučit krvavým vévodou. Ulenčpík řekl, marně byste teď byli, se byli skaty na souši. Je třeba potřít je na moř. Vydejte se přes brugy, hajst a knoke k zélandským ostrovům. Nemáme peníze na cestu, řekli. Ulenčpík odpověděl, Tady máte od prince tisíc karolů. Jděte podle průpravu řek a toků. Až uvidíte lodi se znamením J, H, ať jeden z vás zatrilkuje jako skřivan, odpoví mu kohoutí zpěv a to už budete u dobrých přátel. Tak učiníme, řekli oni. Potom přišli lovci a jejich psi. Lovci vlekli jelena na provazech za sebou. Všichni se posadili kolem ohně. Bylo jich jistě šedesát, muži, ženy a děti. Vyněli zbrašen chleba, vytáhli nože z pochev, stáhli jelena, vyvrhli, rozebrali a dali kusy z něho spolu s menší zvěřinou na rož. Když pojedli, bylo vidět lama, jak se zády opírá o strom, sklání hlavu na prsa a hlasitě chrápe. Když se setmělo, Uchýlili se lesní bratři do svých skrýší pod zemí, aby se vyspali. Stejně učinili Lam a Ulenšpígl. Ozbrojení muži hlídali táp. Ulen špígl, než usnul, slyšel, jak suché listí šustí pod jejich krok. Ráno se vydal s Lamem na cestu. A lidé v ležení mu řekli, aby ti Bůh požehnal. My půjdeme k moři. Harlebeku upekl Lam čerstvé koláčky. 27 snědl a 30 si jí dal do koše. Ulenšpík nesl v ruce své ptačí klese a myší pasti. K večeru přišli do Kortréj. Ulenšpík zatrilkoval před hospodou u včely. I hned vyšel hospodský ze dveří a ujal se. Dal Ulenšpíklovi 50 karolů pro prince. Přinesl jim pečenou krůtu a ležák a nic si za to nevzal. Varoval je před špehy krvavého soudu, a radil jim, aby drželi jazyk za zub. Podle toho se zachovali. Podařil se, podařil se jim v tom městě znamenitá lest. Podplatili dva královské špehy, aby uvedli úřady na nesprávnou stop. Špehové pak tvrdili, že vraždu na třech kazatelích spáchali dva kupci z Chentu, kteří zatím už uprchli do Francie. A Ulenšpígl a Lam putovali v bezpečí dál... Podle řeky Lízy, k Brugám a k městu Dam. Kapitola 24. Již delší dobu se ve městě Dam a jeho okolí dály strašlivé vraždy. Dívky, hoši, starci, kteří šli s penězi do Brug nebo Chentu nebo do jiného flanderského města a městy se nedošli na cíl své pobře. Lidé je našli na poli a v samotách svlečené do naha, každý z těch chudáků měl vší ránu jako odkousnutí. Byly to zuby tak ostré, že rozdrtily vás. Lékaři a bradíři říkali, že ty rány jsou od zubů velikého vlka. Vlk, že zakousl ty chudáky, a pak, že přišli lupiči a oloupili je. Marně pátrali lidé ve městě a krají po lupiči. Několik vážených měšťanů, kteří se bez doprovodu vydali na cestu, zmizelo a nikdo nevěděl, kam se poděl. Ale někdy našel pak sedlách na poli vlčí stopu a jeho pes vyhrabal spolní pasti, prsti, mrtvolu pokousanou vlčími zuby v šíji a nebo pod uchem. Někdy i na noc. Ale vždy to bylo kousnutí ze zadu. A vždy byl tím kousnutím zlomen vlas, nebo byla přeražena ko. Vyděšený sedlák běžel pak k rychtáři. A rychtář přišel se soudním písařem, dvěma konšeli a dvěma ranhojiči na místo, kde leželo tělo zavražděné. Prohledali je pečlivě a zjistili někdy i jeho stav a jméno. Po každé se ale divili, že vlk nechal mrtvolu nedotknutou a nesytil se jejím masem. Neboť vlk přece zabíjí z hladu a damští žili ve stále hrůze. Nikdo si v noci netroufal bez průvodu ven. Stalo se pak, že bylo vysláno několik odvážných vojáků, aby našli vlka. Měli přikázáno, aby dnem i nocí číhali v písečných přesypech u moře. Jeden z nich spolehal na svou sílu. I chtěl hledat sám. Ostatní mu to povolili, neboť věděli, že to je udatný chlapík a že jistě zabije vlka, kdyby se ukázal. Když voják odešel, Zapálili jeho kamarádi oheň, hráli v kostky a popíjeli. Občas volali: Kamaráde, vrať se, Blk má strach, pojď se napít! On však neodpovídal. Najednou uslyšeli velký výkřik, jaký vydává člověk umírající. Dali se tím směrem a volali: Vydrž, už jdeme. Ale trvalo dlouho, nežli našli kamaráda. Nebo ti jedni říkali, že výkřik vyšel z dola. Druzí tvrdili že, se, tvrdili, že se ozval z nejvyššího přesy. Prohledali všechno svými svítilnami a našli pak svého kamaráda. Měl rány od zubu na noze a na paži. Páteř byla rozdrcena ze zadu jako u ostatních obětí. Voják ležel na zádech. V zaťaté ruce svíral meč. Jeho puška lezala, ležela pohozena v písku. Vedle něho leželi tři uťaté prsty. A nebyly to jeho vlast. Vzali prsty sebou. Vojáková brašna zmizela. Naložili si mrtvého kamaráda, jeho meč a pušku na plece a smutní a rozlícení donesli tělo na radnici. Tam zasedl rychtá s písařem, dvěma konšely a dvěma ranhojíči. Zkoumali uťaté prsty a uznali, že to jsou prsty starce, který nekoná žádnou ruční práci, neboť byly úzké a nechty byly dlouhé, jak je mívají lidé od soudu, a nebo osoby církevní. Na zítří se Richtář, konšelé, Písař a Ranhojiči odebrali svojáky na místo, kde se ta vražda stala a viděli, že tu vedou krvavé stopy až k moři. Bylo to v době zralých hroznů v měsíci vynobraní a byl čtvrtý den toho měsíce, kdy se v brugách po hrubém mši házejí svěže svatého Mikuláše pitlíky ořechů mezi lid. V noci probudili nel výkřiky sulice. ulice, Hledala Kathleen ve světnici a nenašla. Běžla dolů a otevřela dveře. Kathleen vběhla a volala Zachraň mě! Zachraň mě! Blák, blák! A Nel slyšela v dáli jakési ví. Třesouc se rozsvítila všechny lampy a svíčky. Co se stalo? Kathleen řekla a objela ji. Kathleen si sedla, oči měla strhané. Dívala se do světla svěc a řekla To je slunce! zahání zlé duchy. Vlk vyje na poli. Ale, ptala se Nel, proč si vstala z teplé postele a vyšla ven? Vždyť si v té vlhké zářivé noci u zimnici. A Ketlin řekla. Honzíček přijel dnes noci jako orel. Otevřela se mu dveře a řekl mi, napíj se tady toho lektvaru, dá ti sílu čarodějnou. A já se napila. Honzíček je mocný. Pryč s tím ohněm. Potom mě zavedl k průplavu a řekl, Ketlin, přinesu ti těch sedmset karolů. Dáš je u klásovu synu. Tu máš dva karoly na šaty. Brzo jich budeš mít tisíc. Tisíc, řekl jsem. To teda budu bohačkou. Budeš, řekl Honzíček. Ale neví, nevíš, tady v dam o ženách nebo dívkách, které jsou už tak bohaté, jako budeš ty? Nevím, řekla jsem a on řekl, poptej se a pověz mi jejich jména, až zase k tobě přijdu. Byla zima. Na lukách byla mlha. Suché větvičky padaly se stromu na cestu a měsíc svítil na vodě průplavu a byl tam ho. On mi řekl, to je noc vlkodlaků. Všechny hříšné duše vycházejí teď z pekel. Požehnej se třikrát křížem a volej sůl, sůl, sůl. Neboť sůl znamená nesmrtelnost. A oni ti pak neublíží. A já řekla, udělám, co chceš, Honzíčku. A on řekl, Si má paní? Jsem, řekla jsem. A pak jsem řekla, Máš krásné šaty se zeleného aksamitu a zlaté třásně na nich. A na klobouce máš dlouhá pštrosí pera. A on zas leť vyzvědět nejbohatší. Dám ti jejich peníze. A pak šel a nechal mě o samotě. Stála jsem tam, v ruce mi cinkaly jeho dvě zlatky, třásla jsem se nočním mrazem. A najednou vidím vlka. Lezl z břehu na násep měl zelenou tvář a v bílé srsti měl plno dlouhého sítí. Já křičela, sůl, sůl, sůl a žehnala jsem se křížem, ale vlk se neulekl. A já utíkala, co jsem mohla a křičela jsem a on vil a slyšela jsem cvakat jeho zuby už tak blízko u mého ramene, že jsem myslela, že už, už mi popadá ale byla jsem rychlejší než vlk. Naštěstí jsem na rohu volavčí ulice potkala ponocného slucernou. Vlk, vlk volám! Nic se neboj, povídá ponocný. Dovedu tě domů, ty blázinku. Ale já cítila, jak se mu třese ruka, když mi ji podal. Měl strach, stejně jako já. Ale už ho asi přešel, řekla Nel. Vždyť slyšíš, jak teď prospěvuje odbyla desátá hodina chval každý duch hospodina a řektá řektačkou. Pryč s tím ohněm, řekla Ketlin. Hlava hoří. Vrať se mi, Honzíčku můj. A Nel se dívala na Ketlin a prosila panu Marii, aby jí vzala z hlavy ten oheň šílenství a plakala nad ní. V Belemu u Brukského průplavu Potkali Ulenšpígl a lam jezdce. Měl na klobouku tři kohoutí pera a hnal se tryskem k městu Chentu. Ulenšpígl zatrylkoval jako skřivan, jezdec se i hned zastavil a odpověděl za kokrán. „ Přinášíš zprávy, rychlý jezdče? Náramné zprávy, řekl jezdec. Na radu pána z Chatonu, francouzského admirála, nařídil princ osvoboditel aby bylo vystrojeno ještě víc válečných rodí k těm, které už jsou v Emdenu a východním Frisku. Princ na to dal všechny své peníze. Přes 500 tisíc zlatých. Mám pro něho 500 zlatých, řekl Špígl. Donesu mu jak moři, řekl jezdec. A hnal se Triskem dál. Princ dává všechny své peníze, řekl a Amovi. A my... Dáváme jen svou kůži. Jakoby kůže byla zadarmo, řekl A což budeme věčně slyšet jen o plundrování a vraždění? Oranský je přece povalené na zem. Ano, odpověděl Ulen Spiegel. Na zem jako podťatý dob. Ale z dubu se stavějí lodi svobody. Jemu na prospěch, řekl Ale nás už nehodí žádní špehové. Kupme si tedy zas osly. Mně ubíhá cesta daleko líp, když sedím a puchýře na nohou nemám ani trochu rád. Kupme si tedy osly, řekl Ulen Špíl. Vždyť je snadno zase můžeme prodat. A tak tedy šli na trh a koupili dva pěkné osly i z postroj. Jeli na oslech a dojeli do Ostkampu. Tam byl velký les a sahal až k průplavu. Chtělo se jim do a libé vůně i vjeli do lesa. Viděli zprvu jen dlouhé lesní cesty. Táhli se všemi směry, na brugy, na Chend, do jižních a severních Fland. Najednou se skočil u Lenšpíkl z osla a zavolal. Nevidíš tamhle nic? A nám řekl. Vidím. A pokračoval rozechvělým hlasem. Vždyť, vždyť je to má žena. A má na sobě cikánský kroj. A tančí. Podívej, jak dráží rudým cárem toho psa, abych ňapal. To je cikánský pes, řekl Lenšpígl. Ta ráce se v nizozemsku nevyskytuje. A lám, na mou věru, je to má žena, už k ní běžím. Ale u ho zadržel. Není to tvá, je to nějaká cikánka. Bude tu blízko cikánský tábor. Vidíš, tam za stromy ten kouš? Slyšíš, jak šikají psi? Uších jsem několik větří a vůbec se netváří v lídně. Schovejme se raději do houští. Já se neschovám, řekl Lam. Je to má žena. A hnal se k cikánce. Najednou vykřikl ulešpíl. Špígl. Dávej pozor! Lam se otočil a uviděl před sebou chlapa jako horu. Byl to cikán s hubenou tváří, hnědou jako perník. Lam zvedl svůj oštěp, postavil se na obranu a křičel Pomoc, Ulenčpígle! A Ulenčpígl přiskočil s vytaseným mečem. Cikán mu řekl německy. Dej mi peníze, řízký tolar nebo deset, jak chceš. Jsme chudáci a neublížíme vám. Lam mu dal tolar. Ale to už věděl, že to není jeho žena. Byla jí jenom podobná. Čím se živíš? Ptal se Ulenčpígl Cikána. Vším možným, řekl Cikán. My cikáni se známe v kolikteré dovednosti. Hrajeme na tamburínu a tančíme uherské tance. Nejeden z nás robí klece a rošty. Ale vlámové a valoni se nás zbojí a vyhánějí nás. A protože nás neuživí poctivý výdělek, žijeme z toho, co si vezmeme. Ze zeleniny, masa a drůbeže. Bereme to sedlákům, protože nám nechtějí ani dát, ani prodat. Lam, se ho zeptal. Kdo je ta dívka, ještě je tak podobná mé ženě? Cykan odpověděl: Ta? No je to dcera našeho náčelníka. Bůh ji navštívil. Pomátla se na rozumu. Málo mluví, dlouho jsme mysleli, že ji nemá. V noci sedí u ohně, někdy si zapláče, pak se zase rozesměje. A tančí, jak divá. Nejvíc v létě po obědě, jako dnes a nikoho neposlech. A my necháváme její vůl jako každému, koho Bůh trestá mdlým rozumem. On tak totiž projevuje svou vůli. Ulenšpíl a Lam vykročili na další cestu a cikán se vrátil do ta. Šílená cikánka pořád tančila na mítině a hlasitě se smá. Cestou do Bruk řekl Ulenšpíl Lamovi. Vydali jsme hezké peníze na navrbování vojáků, na podplacení těch dvou pochopů a též za nespočetné koláčky, které si na, každé, na každý pát raději všechny snědl, než abys prodal byť jen jeden jediný. Ať si tvé bříško říká, co chce. Je už čas, abychom začali rozumnější život. Dej mi své peníze, budu zpravovat měšec za násoba. Pro mě, za mě, řekl a dal mu měžec a mluvil dál: Jen mě nenech umřít hlady. Považ, že jsem silný v těle a že je mi proto potřeba vydatné a výživné stravy. Ty jsi takový Hubeňous u tebe na tom nezáleží, jak žiješ a zda jíš nebo nejíš. Jsi jako ta prkna na nábřeží. Tady jsou živa ze vzduchu a vody. Ale já na vzduchu ubývám na váze. A déšť mi hned udělá hlad a proto potřebuji jinou stravu než ty. Dostaneš ji, řekl Ulen Spiegel. Dostaneš počesnou postní stravu. Čím plnější břich, tím méně vydrží. Když ponenáhlu splaskne, stane se i z nejtěžšího chlapa učiněná srnka. A jak jen stračíš ty laloky, budeš běhat zase jako jelen, drahoušku. Ach, ach, ach řekl Lam jaké mi to teď nastanou časy. Mám hlad synáčku a chce se mi jíst. Svrákalo se. Přišli do Bruk a vešli do města Chenskou branou. Ukázali své glejty, zaplatili půl groše za sebe a dva za své osly a směli do města. Lam pořád hloubal o ulenčpíglových slovech a řekl smutně, a což takhle večeře? Bude, odpověděl ulenčpígl. Vešli do hostince u mořské pany dali osly do stáje a pak objednal ulenšpígl pro sebe a lama chleba, pivo a sír. Hospodský se už kleboval, když dával na stůl tu hubenou večeři. Lame jedl, ale jídlo ne a nemohl klouzat do krku a pořád zoufale pokukoval po ulenšpíglovi. Ten se činil s tím tvrdým chlebem a neuleženým sírem, jako by hodoval pečené kvíčaly. A lam bez chuti upíjel řídkého piva. Ulenčpíkl se smál, když ho viděl tak skormouceného. A ještě někdo se mu smál, ale na dvor. Občas nakoukla okrem hospody ze dvora jakási rozesmátá tvářička. Ulenšpíl zahlédl, ale myslel, že to bude asi nějaká nezvedná děvečka, i tak toho nedbal. Když viděl lama tak strápeného, bylo mu ho líto. A už mu chtěl objednat svítek, sjelity, mísu hovězího z boby nebo jiné teplé jídlo, když tu vešel hospodský, světl čep, zmekl čepici a řekl, přeji si velkomožní páni něco lepšího? Jen ať to řeknou, hned posloužím. Lam vyvalil oči a otevřel ústa a podíval se žadonivě na ulen špígla. Ten však řekl, po cestní tovaryši nemývají na zbyt. Někdy, řekl hospodský, ani sami mě nevědí, co všechno mají. A ukázal na lama a řekl, ta tvář je vtělená dobrota, to člověk hned výzky má tu čest. Co bude, pan Sturibo? Měl bych svítek s tučnou šunčiškou, kapustičku, je docela čerstvá, dnešní, kaštany, pečené, kapou na smažíčkem, že se jen rozplývá na jazyku. Parádní roštěnou s omáčkou se čtveřím kořením. Pak ležák antwerpský, ležák brubský, lovaňské vínečko. A všechno zadarmo. Jen to přineste všecicko pane hospodský, řekl vám. A za chvilinku to bylo na stole. A u Lenčpíl se nemohl vynadívat, jak se lam činí. Spořádal jako vlk svítek, kapustičku, kapou na šunku a roštěnou a plnými mázy do sebe ležák antverbský, brukský i lovenské víno. Když už nemohl dál, funěl samou pohodou jak verliba a rozlížil se po stole, není na něm něco na zakousnutí a chroupal zbytečky kaštanů. Zatím ze dvora oknem pořád nakukovala ta tvářička, ale oni si toho nepovšimli. Hospodský přinesl teplého vína se skořicí a madejerským cukrem a braši pili a zpívali. Když se připozdilo, zeptal se jich hospodský, chtějí se pánové odebratí každý na svůj velký a pěkný pokoj. Ulenšpík řekl, že jim postačí jeden malý a pro oba, ale hospodský odpověděl. Takový pokoj nemám. Dostanete každý pokoj jako pro prince a za zadarmo. A dovedl je do pokojů s bohatým nábytkem a z koberci. A každý ulehl ve svém princovském pokoji. Na zítřní polednám vešel u do Lamova pokoje. Lam dosud spala chrápa. Vedle něho ležela zdobná mošnička plnička peně. Otevřel ji a viděl, že to jsou samé karoly a stříbrné groše. Zatřel s lamem, aby ho probudil. Lam vyjel ze spaní, mnul si oči, rozlížel se a volal. Má žena! Kde je má žena? Vždyť u mě byla! Vyskočil z postele, znovu se rozlížel, prohledal všechny kouty, také alkovnu a skříně a volal a dupal. Má žena! Kde je má žena? Ten hluk přiváděl, přivábil hospodského. Lam se na něho obořil. Ty darebáku, kde je má žena? Kam si ji schoval? I ty krobiáne jeden, bránil se hospodský. Tvá žena? Jaká pak žena? Přišel jsi sám? Neví o žádné tvé ženě? On neví, on neví, křičel Lám. A znovu prohledával celý pokoj. Vždyť u mě byla, tady, v pokoji. Kde jsi? Ženo má milá. A mrštil mošničkou na zem a volal. Ty peněz mi nepřeba. Chci, aby se mi vrátila a zůstala u mě. A má žena, kde je má žena? A najednou se hnal ze dveří a celou hospodou jen tak v košili. A na ulici před dům a pořád křičel. Má žena, kde je má žena? Ale brzo se vrátil, neboť kluci na ulici se mu posmívali a házeli po něm kameny. špígl ho přiměl, aby se oblékl a řekl mu, jen mi tak nevyváděj, však se s ní zase shledáš, když se ti zas ukázala. To jistě ona zaplatila to včerejší jídlo a nocleh a dala ti plnou mošničku na peřinu. Žena, která si tak počíná, je žena věrná. Neplač a putujme dál na obranu vlasti. Zůstaňme ještě v brugách, řekl vám. Prohledám celé město a najdu ji. Nenajdeš, řekl špíl. Vždyť ona se před tebou schválně schovává. Lam naléhal na hospodského, aby mu pověděl o jeho ženě, ale hospodský mlčel. I vydali se do dam.